v rámci tých všetkých podobností, ktoré si predtým spomínal, tak poviem, že viac menej aj rovnako starý. V tomto prípade skôr rovnako mladý, aby sme nikoho neurazili. No a teraz sa už poďme pozrieť do prvého kola. Máme tu klasické ťuknutie rúk a ide sa na to. Tak Jakub začína směrem dopředu. Drží si střed oktagonu. To diametrálne odlišný začiatok od toho zápasu predchádzajúceho, pretože tam naozaj išlo o 90 sekúnd. Teraz chalani majú čas, uťukávajú sa, snažia sa jeden druhého načítať. Teraz sme to mohli počuť z ruchových mikrofónov, že fanúšikovia už pýtajú akciu. To je opravdu těžké, zvláště při takovéto vyrovnanosti se do něčeho pustit a zariskovat. No, určitě ano, a hlavně naozaj chalani teraz se snaží prečítat tu vzdálenost, která jednému nebo druhému bude vyhovovat. A tak je to nějaké otvorené riziko na takomto větším fóre. Už nie je sranda. A tu jsme viděli. Tak teď se wow. Dostal Jakub Hník těmi údery. Jsem chcel povedať, že viděli jsme pekný low kick, ale Jakub Hník naozaj ten low kick trestal okamžitě. A myslím, že Matouš Kohout je teraz otrasený. A že teraz naozaj musí viazať, je v takom záchrannom mode, protože byl otrasený. Ale hneď přišlo nádherné kolono na spodok, tak těžko možno povedať. Teraz jsme viděli Zvedák, tam prešiel takisto. A teraz nádherný lakeť od Kohouta, promiň. Další. Pro Matouše Kohouta tam bylo nepříjemné, si vlastně naběhl na ten jeden úder, vyložený čel hlavou proti. Další kombinace od Jakuba Bahníka. Ty Bahníkové ruky jsou jak pekelně rychle, naozaj velmi výstrelují energicky a... Jakub ruce ještě uvolnil, že můžeme očekávat další kombinaci. Pokusil high kick. Myslím, že celkom prešel, nebyl úplně čistý, že byl tak mírně líznutý, ale... Matouš Kohout se snaží kopat, ať už to jsou ty low kicky nebo high kicky. Že Kubo Bahník sa naozaj snaží to preboxovať a prechádzajú tam tie údery. Už videli sme, že minimálne 2-3 krát to bolo celkom seriózne ohrozenie a teraz sme videli výpad Matouša Kohouta. Se zase začali dařit low kicky. Tam bolo vidieť, že ta noha opravdu ujížděla po té trasie. Veľmi pekný spodok. Za sebou 3,5 minúty, je to taká taktická vojna, by som si dovolil povedať. A teraz tam prešiel ten háčik z tej zadnej ruky Matúša Kohouta. Ale vidíme, že Kuba Bahník sa okamžite otriasol a ide sa ďalej. Práce se vzdáleností od Matouše Kohouta. Já mi celkom páči, jako Matouš Kohout zatlačí a Kuba Bahník naozaj z tej kontry dokáže tu zadnu tam poslať a okamžite ten výpad Matoušov zastaviť. Matoušovi se daří teď sice minul, ale... Teraz tam ta zadna zase prešla na tu bradu. To jsem říct, že se daří vlastně těmi low kicky zastavovat ten útok, ale teď se mu to před malou chvíli nepovedlo. Už Kohout natlačen na pletivo. Nás by ti povedali, že jsi to zakrikol si to.
Já jsem to ani nestihl říct ještě. Máme tu posledných 10 sekúnd prvého kola, takže s najväčšou pravdepodobnosťou sa pozrieme aj do toho druhého. Je tu gong. Máme tu takú prestrelku postoji. Celé prvé kolo sa držalo viac menej na nohách. Tady môžeme vidieť tie low kicky. A to sme videli. A tohle zase najväčší zbraň vlastne Jakuba Bahníka. Wow. To bylo to, kdy si vlastně naběhl Matouš Kohout, to bylo poměrně v začátku. Ano, každý dominuje v tej svojej disciplíně u Jakuba Bahníka, to je jednoznačně boxerská záležitost, kdežto u Matouša Kohouta ty nohy jsou velmi nebezpečné. Je otázka samozřejmě, kdo se více prosadí tím svým stylem v dalším kole. Za mňa je ťažko vyhodnotiť toto prvé kolo, komu by som ho pripísal, pretože naozaj tam tie údery prechádzali. Jednému prechádzali ruky, druhému nohy. Damage nie je žiadny nejaký extra veľký, takedowny neboli, žiadne techniky neboli, tak za mňa ťažko vyhodnotiť toto prvé kolo. Uvidíme, ako sa podarilo nabodovať rozhodcom a teraz už čas pozrieť sa na druhé kolo. Jdem na druhou část. Bahník se rozpohyboval směrem dopředu. Tak jako v úvodním kole. Se mu na začátku zadařilo a teď znovu. Tak. Dvakrát zpravé, ještě přidá levou. Tak toto byla naozaj nádherná kombinácia, která uškodila. Verím tomu, že Matoušovi Kohoutovi uškodila. A to bolo asi 3-4 údery, ktoré fakt poprechádzali a... Tak, teď ide o to, zdá Jakub Bahník na to naváže. Nebo zda se Matouš Kohout dostane zase do zápasu, tak ako vlastne to bolo i v tom prvním kole. Louky, ktorý přebyl Jakub Bahník tou pravačkou. Vidíme, že Jakub tam naskakuje naozaj celým telom do toho úderu a... V tom údere je vidieť. Myslím, že je aj počuť tú silu, keď to dopadne. A teraz vidíme, ako Matouš pritlačil Jakuba na letivo, čo už nie je pravda. Keby dopovieme myšlienku, už sa to zmení. A toto je krása MMA, že to je naozaj veľmi rýchly šport, že každú sekundu sa niečo deje. Znovu uvoľnené ruce Jakuba Bahníka. To vystilo nějakou kombinaci, do které se ale teď pustil Matouš Kohout. Matouš do začátku druhého kola trošku ukral těch svojich kopů. Nějaké tam přišli na začátku druhého kola, ale teraz se viac menej boxovalo. Vidíme takovou tu pasovačku na pletivě. Která je mimochodom velmi vyčerpávající, to je naozaj velmi ťažké. Vlastně po druhé se snažil Matouš Kohout trochu svázat ty ruce i v postoji soupeři, dostat ho na pletivo, znemožnit mu boxovat. Tak má ale Jakub Bahník opět volné ruce, tak uvidíme, jak zahrozí. A taky neuvěřitelně rychlý náběh do těch úderů, se to velmi těžko Matoušovi brání. Je vidět, že mu nedělá problém jít i proti těm kopům. Tam zase prešli ty údery na bradu a viděli jsme, že Matouš na chvilku zaplapoval a... Wow! Tak teraz jsme viděli naozaj krásnou kombinaci, která Matouša na chvilku prikrčila. A vidíme, že je naozaj v problémoch. Jediná možnost teraz je zviazať Bahníkovi ruky a nepustit ho k úderom, lebo jinak bude koniec. No ten zvedák byl opravdu... Celý vlastně tam prošel, celou energií. Si ti na začátku, keď jsme se rozprávali, hovoril, že já často někdy tak skričím, tak kludně mám upozorní, keby to bylo viac, ale tak prežívám ty údery s nimi. Tak a další kombinace teď částečně pokrytá, ale je vidět, že Jakub Bahník boxuje opravdu s chutí. A
vidíme, že Matúš má naozaj veľký rešpekt pred tými rukami a snaží sa niečo vymyslieť. Jeho poznanie... Ty lukiky se mu teď tolik nedaří, protože Jakub Hník okamžitě kontruje. Teraz jsme viděli naozaj taký ďalší zveda, který trafil. Matúš nemá jinou možnost len viazat ty ruky, trošku se dostat naspäť do koncentrácie. Lebo no, keď ti tak trikrát naozaj poklesneš v tých kolenách, že už ideš k zemi, to zoberie veľa. Ale Matúš Kohout je velký bojovník, protože ty údery tam padly opravdu naplno. A teraz viděli jsme od Matúša pekný lakeť. Ale opäť je Jakub Bahník v tej vzdialenosti, ktorá je naozaj veľmi nebezpečná pre Matúša Kohouta, pretože tam tie údery dosť často prechádzajú. Toto je možno taktika Matúšova zobrať Jakubovi pohyb z tej prednej nohy, spomaliť ho a zatiaľ to ale nevychádza podľa jeho predstav. Lukiky musí být opravdu rychlé, protože jinak Jakub Hník buď uhne, nebo právě jde proti ní. Ano. A naozaj silná zbraň Jakubová je úder z té kontry. To je naozaj velmi silné. A máme tu opět záver kola. Takže určitě se pozrieme aj do toho třetího. Vlastně poprvé v dnešním kala večeru. Tak jdeme dnes to... úplně poprvý raz. Děkujeme. Po chvíľku to vyzeralo aj pri Marekovi Medvarskom a Romanovi Šalčenčíkovi, že sa pozrieme do tretieho kola, ale to sa nám nepodarilo. Teraz je realita trošku iná. No ako Jakub povedal, podporíme ich do tretieho kola. Realita je taká, že uvidíme tretie kolo. V druhom kole mal jednoznačne návrh Jakub Bahník, ktorý sme to mohli vidieť. Matúšovi sa podlomili nohy. To druhé kolo určitě půjde za Jakubem Bahníkem. Takže uvidíme, co přinese třetí závěrečná část tohoto duelu. Teraz vidíme, přicházejí rady obou rohov. Ale viacej se radilo v červenom rohu Matúša Kohouta. Potřebují změnit game plan, potřebují něco vymyslet. Urobiť niečo tak, aby to Matúš stiahol na tú svoju stranu. My sa teda pozrieme do posledného a teda rozhodujúceho kola. A ani si nedovolím odhadovať, či by sa to ešte mohlo skončiť predčasne. Neviem, koľko energie si chlapi odložili do tretieho kola, či tam ešte ten vypínací úder je, alebo nie je. V každom prípade verím tomu, že Jakub Bahník ho tam ešte má. Ale Matúš Kohout ukázal opravdu obrovskou odolnosť. Sme mohli vidieť vlastne v tých opakovaných záberech, že opravdu to byly údery, ktoré tam šli v plné síle. Matúš je srdciar, on naozaj ide, pokiaľ môže, tak ide a bolo to vidieť. Aj keď tam naozaj minimálne 2-3 krát sa mu podlomili nohy, okamžite sa snažil s tým niečo urobiť. Mě dlouho nebyl otřesený, hned se snažil vrátit do zápasu. Títo dva mladí muži jsou určitě něco, na čem česká scéna může stávat do budoucnosti. Jednak jsou velmi atraktivní bojovníci štýlovo, jednak naozaj na kamere obaja chalani vyzerajú dobře, to znamená, jsou také predajné typy a jsou budoucností českého MMA. To důležité vlastně, důležitější to vítězství je, kdo z nich dnes dosáhne na vítězství. Teď Matúš Kohout zkusil zaboxovat a dotlačil opět Baba Hníka k pletivu. Samozřejmě ten wrestling do toho pletiva příliš nemilují, ono tam málo kdy je mnoho k vidění, ale už jsme se bavili o tom, hodně to je fyzicky náročné,
A samozřejmě může to být součástí taktiky, což určitě Matouš Kohout potřebuje vlastně zkracovat tu vzdálenost, svazovat ty nebezpečné Jakubovy ruce. Taky ten boj na pletivě, on možno nie je až tak divácky atraktivní, jednak je velmi vyčerpávající a za druhé je naozaj aj dosť bolestivý, lebo keď ťa někdo tlačí a šúcha o to pletivo, ono sice je ochránené, aby ťa nepoškodilo, ale je to stále tvrdé ocelové pletivo a je to naozaj bolestivé, takže neviem, či je to naozaj najlepšie ich vypískavať za to, pretože je to technika, ktorú radi používajú aj vo svete a keď viete s tým pletivom pracovať, môže vám veľmi pomôcť. Pekný džep. Tak a teraz Matúš zacítil, že Jakub si nie je istý svojím pohybom na nohách teraz a snaží sa zatlačiť. A ten džep tam prešiel na tú bradu. To je tady souboj u pletiva. Ale jakmile má někdo volné končetiny a připravené, tak okamžitě je používá, ať už to jsou tedy nohy na kolena, po případě teď možná ruce. No. Tak to, čo bolo doteraz najväčšou zbraňou Jakuba Bahníka, tak využil Matúš Kohout pre seba a naozaj ten džep tam poslal veľmi pekne. A myslím, že Jakub sa z toho už otriasol. Mně přijde, že zatím se hraje podle Matoušových karet, pěkný loket, že teď přece jen převzal tu iniciativu v závěrečném kole. Jakuba Bahníka, úspěšný takedown. Máme tu poslední minutu tohoto zápasu a vidíme, že Jakub Bahník se okamžitě rozhodl zobrat zápas na zem. Snaží se tam Matúša udržet, vyrobit si nějakou lepší pozici a připravit se možno na údery. Myslím si, že to byla výborná taktika, protože Jakub opravdu začal v tom postoji ztrácet přece tu dominanci, kterou měl třeba ve druhém kole. Velmi rychle se přizpůsobil přesně tomu, že Matúš to boxování jako keby dorovnal. Zrazu to byla vyrovnaná partia a velmi pěkně Jakub Bahník reagoval. Zobral to na zem. My máme před sebou posledné sekundy a myslím, že strategicky mu to velmi pomohlo v tomto třetím kole. Sám jsem zvědavý na výsledok. Abych bodově favorizoval přece jenom Jakuba. Já tak jistě. Ale uvidíme. My máme vedle seba Víteslava Rajnocha, my jsme možno mohli trochu nakúkať do papierov, ale nebudeme to robiť, necháme sa prekvapiť. Tak ako sa musia nechať prekvapiť všetci diváci, či už pred televíznymi obrazovkami, alebo tu v DRG v arene. Kým si vyhlásime výsledky, aby som možno ešte raz pripomenul, že bude intenzívny kurz MMA klubu Muay Thai Brno pod vedením Radka Kříža. Bude to od 17.4. do 27.6. každú stredu a štvrtok od 18.00 do 19.30. Treba sa určite prihlásiť, možno navštívte webové stránky Muay Thai Brno, po prípade sa poďte priamo k ním na adresu informovať. Je to Muay Thai Brno, Dorní 102, Brno Komárov. Táto neistota musí byť veľmi ťažká pred tým, ako ide vyhlasovanie výsledkov. Vyhral som, nevyhral som. To sú také tie ťažké sekundy. Možno niekedy ťažšie ako tie priamo počas boja. Ja som niekde čítal, že niekedy je fakt dôležité, keď si ten zápasník po zápase verí a zdvíha stále ruky a ukazuje to, že si verí, že niekedy to môže ovplyvniť aj to rozhodovanie, také posledné, keď je to vyrovnané, tie vážky. Tak neviem, či to je pravda, nie som rozhodca. No ale vyzerá to, že máme výsledok. Ondřej Petr už je na svojom mieste, Jakub Kotek je takisto na svojom mieste a my si to poďme vypočuť.
Dámy a pánové, vítězem tohoto vysoce atraktivního duelu se na body a na split decision vítězí Modrý roh a Jakub Bahník. Tak, je to split decision, takže my s otcovia sa nezhodli. V každom prípade víťazom je Jakub Bahník. Môžeme povedať, že aj my sme to takto videli. A i ten split decision jako odpovídá opravdu to. Minimálně ta dvě kola, první, třetí, nebyla naprosto jasná. No ale za mňa to veľmi pekný zápas. Bolo tam také trošku zdlhavé oťukávanie. Ale my si poďme najprv vypočuť rozhovor a potom dokončíme myšlienku. Tak ja už mám tuhle chvíli vedle sebe vítěze tohoto špičkového duelu. Za mě pro tuto chvíli asi zápas večera. Vypadá to, že nová váha ti Kubo sedla. Předvedli jste s Matoušem parádní přestřelku, přesně takovou, jakou jste slibovali. Nicméně zeptám se tě, vycházelo všechno podle plánu, nebo tě Matouš něčím překvapil? No tak v plánu bylo, to si zkusit postojit, když to nebude vyhovovat, tak pustím na zem. Ale Matouš tomu klíči byl strašně silný, tak jsem se nějak do toho nehrnul a věřil jsem si prostě na ty ruce. No, Matouš je jeden z nejlepších postojářů v České republice, nicméně efektivita tvého strike kingu vypadala víc než dobře. Jak ses cítil v postoji s Matoušem? V postoji jsem se cítil moc dobře, a jen protože je MMA, to je úplně jiný svět. Ale je to jiný postoj než boxu, než thai boxu. Asi tak. Slyšeli jsme i nějaké rady trenérů, akorát přesně nedokážu říct, jestli si pokyny svého trenérského dua Pokorný Kincel, jestli si je dodržoval. To mi řekne Patrik, že jo? Patriku, prej si ještě promluví. Dámy a pánové, vítěz tohoto duelu, Jakub Bahník!